Ricordo. Příjemný povánoční čas, fanoušci facebookové stránky Česká házenáček handbal. Je mu milou povinností v dalším pokračování našich rozhovorů takto na dálku přivítat aktuálně druhého nejlepšího střelce druhé německé Bundesligy, Kubu Hrsku, kterého zdravíme do Dessau. Zdravím všechny posluchače a i vás, pánové, tady. A z vánoční pohody v Žeravicích se nám taky hlásí Staněk Kašpárek, aktuálně jedna ze střeleckých hvězd Piku Seget. Zdravím. No, řekl jsem klubové destinace chlapců, ale je vám asi jasné, že v tento čas tu s námi nescházejí kvůli svému klubovému angažmá, ale kvůli blížící se programu mužské reprezentace České republiky, kterou aktuálně čekají jednak reprezentační sraz, a pak kvalifikace o příští euro a také světový šampionát v Egyptě. Chlapci, první otázka na úvod, dal bych nejdříve slovo Staňovi. Jak se stavíte k tomu, že házená jde tím směrem, že akce neruší, ale že byť bez diváků taky pořádá? Staňo, těšíš se do Egypta a co si o to slibuješ, o to šampionát? Za mě super, jednak, že vůbec se to zvládne uspořádat, doufejme. Vlastně první velké mistrovství už uspořádali ženy, mistrovské euro, takže snad to bude pokračovat, že to bude, že všechno proběhne v pořádku a jednak, že budeme moc odcestovat a že se všechno uskuteční. Co Kubo, ty, zaznívají taky hlasy, že ta akce přijde o obrovský potenciál, co se týká té fanoušovské podpory, protože ty fanoušci k té házené patří. Jak ty vidíš to, že házenekářské organizace světové a evropské konají ty šampionáty? Tak za mě určitě to je taky velké plus, protože v dnešní době je něco takové uspořádat je velmi složité a myslím, že jsme všichni rádi za to, že se to uspořádá. Každopádně na druhou stranu určitě mrzí, že prostě se bude hrát před prázdnýma halama, nebo prostě, že to bude takové neobvyklé. A prakticky se vlastně teďka poslední dobou hrajou všechny vlastně soutěže takové, že které bez diváků, tak ten člověk si už na to pomačku i zvykl, ale každopádně to pro fanouška naživo bude prostě smůla, že to neuvidí a i pro ty hráče to nebude takové nahecované, prostě bude to takové zvláštní. Ale každý se s tím musí vyspořádat sám. Vy máte zkušenosti z mezinárodního prostředí a víte, co to je hrát před těmi plnými halami. Přeci jenom řekl bych třeba pro hráče z českého prostředí, ta změna často není tak výrazná, když je prázdná hala, protože upřímně řečeno, myslím si, že fanoušky by česká extraliga potřebovala ve větší míře a potřebovala by přilákat do hal. Vy jste zvyklí hrát před narvanými halami. Ty jsi se, Kubo, před sezónou stěhoval do německého prostředí, kde jsi určitě těšil na tu bouřlivou atmosféru, ale zdá se, že ti to právě svědčí bez těch diváků a dokonce si podepsal nový kontrakt. Jak to, že tak rychle a tak dlouhodobu relativně, co si o to slibuješ od svého spojení s Dessau? Tak vlastně, jak jsem přestupoval do Německa, tak já jsem spíš to bral i díky tomu, že tady vlastně je vynikající atmosféra. Já prostě plné haly prostě miluju, zbožňuju, mi to vybičuje k takovému výkonu, že prostě já se to užívám. Teďka, jak přišla vlastně ta krize, tak se hraje bez diváků. My jsme naštěstí stihli, myslím, první 4 domácí zápasy jsme hráli ještě s divákama, takže jsem si to užíval úplně naplno. Teďka bohužel je to takové tiché, takové mi to přijde prostě v takém režimu, jak kdybych hrál na tréninku proti sobě, jak kdyby jsme hráli, ale už jsem se na to nějak tak prostě zvykl a každý si to musí nastavit v hlavě a prostě se vybíčovat k tomu nejlepšímu výkonu, i když tam ti diváci nejsou. Co se týká k tomu kontraktu, já jsem tady spokojený, mám vlastně vytíženost maximální, jsem sám tady na křídle, hraju 60 minut, postoupil se do druhé Bundesligy, byl to můj sen tady hrát a prostě jsem se rozhodl takhle, že prostě už se nemám, že už nechci ani se nikde stěhovat nebo takhle, ale prostě chtěl bych zůstat v Německu, jsem tady spokojený, město a všecko za zemí se mi zalíbilo, tak jsem měl důvod měnit prostředí a proto jsem se rozhodl k takovému dlouhodobějšímu kontraktu. Kdybych ještě ustal u toho Dessau, vám se ale teďka to obnovení soutěží v prosinci jako moc nedaří. Jaká je atmosféra teďka aktuálně v klubu a cítíte tlak, nebo jak to vypadá? Tak ani by neřekl, že cítíme tlak. Každopádně ta atmosféra teďka není úplně ideální. Vlastně my po prvních nějakých 5-6 kolech vlastně jsme figurovali mezi prvníma třema vlastně v tabulce a bylo to všechno v pohodě. Je pravda, že jsme měli teďka poslední pár zápasů a i smůlu, protože jsme fakt vedli zápasy i o 6-7 gólů a bylo 20 minut do konce a nakonec jsme ho ještě prohráli.
Takže určitě po té psychické stránce ten mančaft není úplně v pohodě, ale zatím si myslím, že klubové cíle jsou tak, aby jsme se udrželi v té druhé Bundeslize a momentálně to splňujeme a doufáme, že to tak skončí. Takže cílem je udržet se. Není teďka cílem atakovat pozice zaručující postup do první Bundesligy? Momentálně v prvním ročníku určitě ne. Nevím, jak to bude v nadcházejícím, ale určitě nebude asi cíl postoupit do první Bundesligy, ale určitě bude cíl se pohybovat někde mezi první osmičkou. No a ještě nedá mi to, když vidím promo fotky před sezónou, zdá se mi, že ten přestup ti přišel k duhu, co se týká fyzické kondice. Tak dlouho jsem tě neviděl vysekaného, vyšlankovaného. Je to jen zdání, nebo to je skutečnost? Tak, možná to tak zkresluje teďka ta kamera, nebo i ty fotky. Ale každopádně určitě mi to pomohlo v tom, že jsem trošku asi aj schudl, že už nejsem takový baculatý, jak jsem býval. A určitě i ta příprava, prostě tady ti Němci to mají nějak jinak položené, jsem třeba byl zvyklý já na Slovensku. Takže každopádně se tady víc maká, běhá, posiluje, tak možná něco na tom bude. Staňa se tam pousmívá, co Staňo, schudl, jak se říká u vás na Moravě, Kuba? Podle ne, Kuba je přírodňák. Kuba nemusí zvedat železo, Kuba je ten typ, který chodí do posilovny si popovídat, takže mu to jde samo. Tak já jsme u toho, s kým pak si nejčastěji popovídáš teďka v posilovně, Kubo, nebo máte individuální plány, co se týká posilovny, jak to vypadá teďka s váma? Ne, máme spíš kruhové kruhové v posilovně a většinou to vždycky povykládám se asi spíš s Honzou Zahradničkem, protože ten je to taky přírodní typ jenom, takže my spíš s Honzou tak všechno prokonzultujeme, co je nejlepší pro nás a děláme to. No, musíme dodat, že právě z bytu Honzy Zahradnička teďka Kuba vysílá, protože v domácím prostředí si teďka užívá rodinného štěstí a či pro ten klid kvůli vám, fanouškům tohle facebookového profilu, přišel k Janu Zahradničkovi, kterému gratulujeme mimochodem k poslednímu zápasu, ve kterém měl střelbu 6-6 a přejmu takhle na dálku, když on to určitě slyší, tak je naživo, ať se mu daří v průběhu sezóny, ať přispívá k výkonům Dessau tak jako Kuba Hrska. Kuba teďka mluvil o cílech Dessau, cíly Piku Seget jsou určitě jiné, Staňo, že? Jak ty vnímáš teď ten koronavirus, jak mění plány vašeho klubu a je to třeba nějak odlišné třeba oproti tomu té minulé sezóně? No tak v podstatě plány před sezónou byly velké, jak Final Four, tak vlastně pokusit se vyhrát maďarskou ligu nebo pohár, jenže vlastně odehráli jsme 4 zápasy, no a vlastně až do, řekněme, do konce listopadu jsme se potýkali problém s koronavirem. Že vlastně nesešli jsme se celý tým dohromady, že kluci byli přes měsíc v karanténě, jednak měli jsme vlastně skoro už celý tým prodělal tento vír, takže jsme netrénovali kompletní, nehráli jsme všechny zápasy, máme hrozně moc odložených zápasů, takže tato půlka sezóny v Segedu byla dost crazy. No a vlastně sešli jsme se 3 týdny zpátky, nebo 4 a snažili jsme se všechno dohrát na poslední chvíli, aby jsme aspoň měli nějaké zápasy v Lize mistrů odehrané, ale těžký půl rok v Segedu. Těžký půl rok. Ty jsi teda taky prošel virem? Já jsem, ano. Já jsem byl hnedka v té první várce, kdy vlastně jsme to dostali 6 hráčů, no a potom už po 2, po 3 vlastně se to až do listopadu střídalo, no, takže v podstatě půl rok na prd v Segedu. A co fyzická kondice a tvůj pocit ze svého těla teďka po návratu na palubovky, cítíš tam nějaké omezení, protože občas to někdo tak má? Neřekl bych omezení, ale bylo to dost hezké, že vlastně hnedka ti, co se zotavovali, tak potřebovali se hrát zápasy, takže hnedka šli do plného tréninku po v podstatě 7 týdnech nic nedělal, když tak řeknu. Takže to bylo náročné jak na zranění, že někteří, kteří vlastně se vrátili po nemoci, tak se zranili, protože vlastně nic nedělali, nemohli nic dělat. Takže já doufám, že už jsme si to vybrali a že léto nebo léto, jarní část sezóny dohráme ve větším poklidu, protože jak to bylo teďka 3 měsíce tady v Segedu, tak
to podle mě žádný tým z Evropy si to takhle nevybral. No, čeští fanoušci se na tebe těší. Dobře, že vlastně teďka se omezila mírně šance, že třeba ti koronavirus zhatí cestu do Egypta. Tebe na rozdíl od Kuby už čeká teďka v nejbližších dnech, vlastně v době, kdy bude vysílán ten rozhovor, tak se budeš připravovat s českou reprezentací, jak se moc těší na své spoluhráče a jak moc myslí, že ten koronavirus zasáhne do fungování národního celku, protože ten taky omezil různé akce, odsunul vám kvalifikace a podobně. Tak já doufám, že už nijak neomezí náš reprezentační sraz a že to proběhne v pořádku, bez žádných problémů. Vlastně máme hrát jedno utkání proti Slovensku, tak doufám, že to proběhne bez nějakých komplikací a doufám, že se sejdeme a už se na sebe těšíme, protože jsme vlastně rok se neviděli a rok je strašně dlouhá doba, takže určitě mám na čem pracovat a hlavně jsme všichni zdraví a po novém roku, ať se všichni sejdeme. No, vy jste oba dva, řekl bych, hodně společnější kluci. Věřím, že vám právě kontakt s vašimi spoluhráči z reprezentace chybí. Stejně řekni mi, na koho se nejvíc těší na reprezentačním srazu. Na všechny. Na Jaroše. Na Kubu. Ne, nemůžu říct jednoho, to by bylo vůči ostatním nefér. Na všechny kluky. Je to, jak říkám, je to dlouhá doba ten rok a už to chybí. Už to chybí ta česká parta. A komu z české party, který parťák chybí nejvíce, Kubovi Hrskovi? Tak mi chybí samozřejmě celý manšaft, ale samozřejmě, že mi chybí Jaroš, druhý Jaroš. A to je Zipek a jsme spolu v kontaktu celkem často, takže v pohodě, ale jak říkal Standa, neviděli jsme se vlastně skoro nikdo, takže se těšíme určitě všichni na sebe. Kluci, já jsem vám nahrál, já jsem doufal, že řeknete, že nejvíc vám chybí prostě rady trenérského dua a vy jste teďka úplně zadupali ty vogina, jo, teď trošku jako, no nic, třeba to zrovna. Třeba to se střihneme ještě, a ne, stříhat nebudeme. A ještě Staně, u tebe se musím dotat, protože jsme mluvili o té cestě Kuby do Dessau, tvoje cesta do zahraničí byla úplně jiná než Kubová, ty jsi v brzkém věku vypadl z toho českého prostředí s nálepkou talent české házené. Ale řekněme si v úplně jinačí fyziognomii, vytáhlý si byl vždycky, ale chyběly... No vždycky úplně ne. No jasně, jasně, že si nebyl, jo, to máš pravdu. To, řekněme, že od svého vstupu na půdu seniorské házené si už byl vytáhlým hráčem, ale chyběla tomu kila a řekněme, že potenciál tam byl, ale... Řekl bych, že si řadu lidí šokoval tím, jak se dokázal využít, řekněme, v provinčním maďarském klubu. Byla to Firendi, se ti dařilo. Měl si evidentně dobré trenérské vedení, které právě se soustředilo na ten rozvoj třeba té svalové hmoty a podobně. A při tom dobrém rozvoji kariéry se předpokládalo, že když už v Maďarsku zůstaneš, tak úplně v jiném klubu. Jak strastiplná, nebo jakolika překážka by byla cesta do Piku Seged, který vlastně konkurentem Vesprému, který v době, kdy si přestupoval do Balato Firendi, byl vlastně farmou Vesprému. Balato Firendi bylo. No, se dělo. No v podstatě se to očekávalo. V podstatě jako zdálo by se, že to je nejdelší cesta do toho Vesprému. No ale v té době, kdy vlastně mě končila smlouva v Balatonu, tak Vesprém měl kvalitní leváky a měl jsem nabídky z jiných klubů a zrovna se ozval Seged, tak jsem si vybral Seged, ale vlastně z Vespremu tehdy nemyslím si, že přišla nějaká nabídka, možná na pokračování v Balatonu to ano, ale asi jsem chtěl jsem hrát lepší soutěž s lepšíma spoluhráčama, tak jsem přestoupil do konkurenčního týmu. Kuba má teďka vystaráno na 3 roky, co se týká klubového angažmá, nebo 3,5 roku vlastně. Co ty, kdy to by končit smlouva ve Sprému a třeba jak důležité budou právě ty velké šampionáty pro to, abys ukázal svoji mezinárodní kvalitu? Letos mi končí smlouva v Segedu, ne ve Sprému. Sorry, já jsem teďka zacyklil jsem se na ve Sprému. Pohodě. Letos mi končí smlouva a dostal jsem nabídku na pokračování. A momentálně se rozmýšlím. Dostal jsem nabídky z jiných klubů a momentálně řeším s manažerem, co bude nejlepší pro mě. Plánuješ třeba ještě se vrátit do českého prostředí?
jako hráč aktivní? No tak to je otázka za 10 let možná. Teďkom určitě ne. Teďkom bych chtěl hrát na co nejlepší úrovni, dokud budu moct. A to je otázka tak za 10 let. Ptám se, protože se ptají naši fanoušci, vlastně jak to vidíte oba dva kluci třeba s návratem ještě na české palubovky a taky se ptají na začátky s házenou. Tak ty mluvíš z Žiravic, tam začala tvoje házenkářská pouť, jak následovala? Tak já jsem začal, vlastně jsem hrával národní házenou od mala a s mezinárodní házenou jsem začal ve 13 letech. Poté jsem se vlastně přesunul do Olomouce, do STM Olomouc, kde jsem vlastně byl ve starších žácích. No a od mladších dorostenců v Zubří. A pak už rovnou byla to první. Takže takhle byly moje začátky v českých klubech. No. Kdybys měl říct, z kterého klubu jsi odchovanec, co bys si řekl? Tak těžká otázka. Já bych řekl, že k házené mě přivedly Žeravice, kde jsem vlastně začal a narodil jsem se tady, takže k házené mě přivedly Žeravice a řekl bych, že asi mě vychovalo Zubří. Dobré, Kuba, pro tu mezinárodní úroveň nebo takhle, pro tu reprezentaci. Ještě možná doplním, protože ty jsi sám mluvil o tom, že vlastně jsi začal s národní házenou, která se do 70. let oficiálně jmenovala Česká házená. Když přišlo k rebrandingu, vlastně tyka jsme na facebookové stránce Česká házená, Czech handball, zaznamenal si třeba z toho prostředí od národní házené jakousi nelibost. Jak to zvládali, nebo to prošlo úplně v pohodě? To vůbec nevím. To se mě úplně vylo. Vlastně ani nevím, že to takhle bylo, ale nemám žádné negativní nebo pozitivní ohlasy na tuhle změnu. A zahraje si občas ještě na klasickém hřišti národní házené, lákají tě? Bohužel, protože toho času není, ale chtěl bych si to ještě zahrát. No. Tak jestli to slyšíte žeravičtí a není žeravičtí, lákejte se Staňuka Šparka k oddechu. Nemusí se strávit oddech jenom na bíči, ne? Může se třeba strávit i na hřišti pro národní házenou. Že? No, Kuba to bude mít asi s tím odchovanec tím jednodušší, že, Kubo? Koho pak si odchovanec? Tak já jsem se narodil a začal jsem házenou vlastně v Zubři. Začal jsem jí hrát od školky, přivedla mě sice k tomu, abych pravdu řekl, moje babička, která by pomáhala vlastně a uklízela v hale. Já jsem vždycky jako malý s ní tam chodíval se házet na branku a potom vlastně kluci starší vlastně začali trénovat, tak jsem se jí tam vždycky tak motal pod nohama a jsem tam s nima běhával, tak mě vzali kolem sebe, tak jsem tak začal nějak pomaličku hrát házenou, potom jak jsem přišel vlastně do školy, tak jsem se přihlásil, bylo to pro mě jednoduchá volba, prostě hned házená. Od malička vlastně jsem až do mých 19 let vlastně působil v Zubři. Kařina byla jasná volba. Hele, Kubo, to vypadá skoro jako námět na film, ne? Taková ta potemnělá hala, babička tam umývá tu halu a malý Kuba tam šoupe první víka, tam zachmuřený nějaký bafuňář kouká na toho malého kluka, to je dobré. Ale já s tím mám zajímavou historku, reprezentační kemp před kvalifikací 2007, to je evropský šampionát 2008, chyběli nějaký lidi, kteří měli ještě dorazit z Německa a tak tam šoupli k nám na reprezentační kemp takového klučinu ze Zubří a ten byl teda úplně neskutečný. A já jsem říkal, co to je za blázna, my jsme hráli proti sobě, že tam se znamená v tu chvíli. No a druhý den, když jsme měli přijít na trénink, tak Kuba Hrska tam stojí s Baťohem před záda, ale kolem měl sobě malí děti samý a Kuba říká, že jde na žákovský přebory. Ty jsi začal strašně rychle, strašně brzo na té vrcholové úrovni. Kuba, teda promiň, Staňa říká 10 let do toho rozhodování se, co s koncem kariéry, jak ty vidíš ještě svoji kariéru vrcholovou dlouho, protože sice jsi ještě celé mladý, to si to říci, ale přece jenom už to tělo má toho za sebou, jak ty se cítíš, bude to ještě na 10 let? Tak bylo ještě 10 let, ale jako já momentálně, co se týká po zdravotní stránce a po fyzické stránce se cítím velmi dobře, jako vůbec nepocítím na tom, že si mám 20 nebo 30, prostě se cítím pořád dobře, to je pro mě asi nejdůležitější teďka, i když jsem teďka podepsal sice nějaký další kontrakt, tak to neznamená, že bych se chtěl po nějakých třeba půl rokách vracet zpátky,
uvidíme, pokud zdraví bude sloužit a v vozovkách se bude dařit a budou mě pořád zájem v cizině, tak rád ještě zůstanu, ale počítám s tím každopádně, že bych se ještě poslední sezonu nebo dvě určitě chtěl ještě rozloučit na Zuberské Palubovce. Diváky a vlastně s těma všema, co mě naučili hrát tu házenou a dovedli mě k tomu, abych prostě byl na takové, abych měl možnost hrát na takové úrovni, na jaké hrát. Takže tam ten cíl je, že si zahrá v Zubří. Ostatně někteří z těch reprezentantů posledních let, jako Řezňa nebo Mira Jurka, teďka se vrátili že, do Zubří před sezónou. Sleduješ takhle na dálku nejen výkony Zubří, ale Českou extraligu? Tak abych pravdu řekl, moc času tady zrovna na to nemám, ale každopádně na Zubři se někdy mrknu, pokud máme fakt volno a nehráme zrovna nebo takhle, tak se na to prostřednictvím vlastně toho TV komu se na to vlastně dívám. Sice Zubři teďka nefiguruje zrovna moc dobře v té tabulce, omladili celý mančaft, ale zase si musíme říct, že vlastně ten mančaft je poskladaný vlastně ze samých talentů 18-19 letých kluků, takže vlastně mají všechno před sebou a je to takový křes ohněm, by se dalo říct ten první vlastně rok teďka, co tam jsou kluci. A bojují statečně a věřím tomu, že po Vánocích se jim to zase zlepší a budou výkonnostně nahoru. No a když jsme o to sledování nejen jako mužské vrcholové házené v světovém formátu evropském, teďka se bavíme o extralize, jak třeba ženská házená, už jsme tady zmiňovali Euro, sledoval si holky, držel si palce, nebo jak pak třeba vnímáte svoje souputnice z národního týmu ženské? Tak já jsem holky sledoval, myslím, že jsem viděl všechny tři zápasy. Každopádně na tom, jakém tam jeli složení, že jim tam chyběli pár hráček a takhle, tak myslím, že předvedli velmi slušný výkon. Drželi se vlastně s favoritkama. Škoda vždycky nějakého toho závěru, nebo že prostě neudrželi vlastně ten náskok, ale každopádně jenom klobouk dolů, co ty holky předvedly a jak drželi prostě za jeden mančaft. Akorát říkám, fakt chyběl možná tomu to právě to štěstíčko, aby holky postoupily ze skupiny. To vidí Staňa. Měl možnost sledoval aspoň výsledky nebo sledoval ze průběh zápasů? Sledoval jsem všechny tři zápasy českých holek, jako jak řekl Kuba. Hrozně sympatické, rovné výkony holek vlastně. Měli hrozně debutantek na tom mistrovství, takže určitě je na čem stavět do budoucna. No, takových výkon, takže budou pokračovat. Nebojím se o ženskou reprezentaci. No, Jan Bašný říkal po tom šampionátu, že řada holek tam vlastně plnila díky těm absencím Vety Korešové a spol vlastně novou roli a museli rozhodovat ten zápas a on sám říkal, ještě do toho, nedali jsme jim ten prostor, aby do toho dorostli nebo neměli ten komfort, aby ty zápasy rozhodli kvalitně, ale oni do toho dorostou. No, vy jste taky v podobné situaci, protože jste přišli mladí do národňáku a ta vaše role se mění. Tvoje, Staňo, je extrémně důležitá, protože asi těžko budeme hledat takovou údernou spojku ze střední a větší vzdálenosti. Cítíš třeba tu proměnu té své role u toho národního týmu a jak to třeba neseš? Je to pro tebe lepší cítit tu zodpovědnost a nebo třeba občas chvilku bys cítíš i tlak zbytečně na sebe velký? Jak to bere se nějaká Špárek? No, těžko říct, jako vlastně, když jsem přicházel do reprezentace, tak se ode mě v podstatě nic neočekávalo, než jsme odjížděli na to první mistrovství do Chorvatska. Takže to jsem určitě jel, i kdyby s čistou hlavou, takže to jsem hrál líp. No a teďkom, že je daleko větší zodpovědnost vůči týmu nebo takhle, tak asi jo, asi je to víc stresující nebo svazující, ale neřekl bych, že to je až tak moc, že bych kvůli tomu nemohl spávat nebo něco takhle. Takže je, ano, myslím si, že mám větší zodpovědnost vůči týmu než třeba před 2 rokama. A tak. No, mně se třeba moc líbilo na to, že teďka mluvíš o tom šampionátu v Chorvatsku, kam si říkal, že jsem tam s čistou hlavou, moc se ode mě nečekalo, no ale kdo tam pak jako střílel ty rozhodující střely v koncovkách zápasu? Prostě Staňa, který se toho nebál. A to bylo hodně sympatické. Přesto dlouhodobě v těch posledních sezónách máme nejlepšího střelce českého národního týmu v Kubovi Hrstkovi. Kubo, já si tě musím dát na jednu věc. Ty máš rád prostor na hřišti, teďka sám o tom mluvíš, že Desau je skvělý v tom, že 60 minut jsi na hřišti. Kolik si myslíš, že toho zvládneš plnohodnotně v reprezentaci a jak ti vyhovuje systém třeba to střídání na poločasy a tak dál se svými parťáky? Nebo jdeš do zápasu s tím, že chceš někoho vůbec pustit na to hřiště, nebo to tam chceš celý odjezdit?
Ne, tak se zase nejdu do toho s tím, že to chci odehrát celých 60 minut sám, to by byla blbost, že to prostě to je kolektivní sport a není to ping-pong, že co hraje každý sám za sebe. Takže každopádně ne, prostě to je na trenérách vlastně, koho tam vlastně postaví, jaký prostě momentální vyberou hráči, kteří mají nejlepší formu a prostě ti hráči hrajou. Pokud se tomu hráčovi daří, tak je schopný hrát 60 minut, pokud nepotřebuje sám oddychnout. Ale já si myslím, že my dva, pokud pojedeme, tak si myslím, že my dva s Markem tvoříme vynikající dvojičku na levém křídle a je úplně jedno, kdo začne, nebo kdo bude hrát celý zápas, nebo nebude hrát. Protože máme oba dva, bych řekl, že Marek má taky svoji kvalitu a prostě je úplně jedno, kdo tam hraje. Takže v tom nevidím žádný rozdíl, jestli tam hraju já nebo Marek. Díky moc. Každopádně ta role tvoje, třeba jestli Staňová bude ještě trošku jinačí v letošním roce, protože z toho staršího jádra českého nároďáku pro ty nejbližší akce vypadává velká postava, Pavla Horáka. Kubo, ty sám teďka natáčíš bytě na Zahradnička, protože se ti tam tetelí tvoje rodinné štěstí a bytě. Jak ty chápeš rozhodnutí Pavla lidsky, spoluhráčsky a jak vidíš to, jak bude moc chybět na šampionátu a kvalifikaci? Tak začal bych asi, jak bude asi nejvíc chybět. Tak každopádně je to pilíř naší obrany, střední zadní blok a těch je prostě v České republice nebo i takhle málo takových kvalitních hráčů, jako je Pavel. Má obrovské zkušenosti, strašně dlouho působí v zahraničí a v reprezentaci, takže je to prostě velká ztráta vlastně pro nás a bude nám strašně chybět v tom Egyptě. A jako sám, jak si řekl sám, že mě teďka doma tam letají děti a prostě vím, co to je, protože taky vlastně žiju v cizině sám, nemám tady vlastně rodinu a naštěstí mám aspoň to štěstí, že prostě nemám to tak daleko třeba jak Pavel, nebo mám tu možnost, že mi ten klub umožňuje vycestovat a i na jeden na dva dny prostě domů, abych ty děti viděl. Takže toto úplně naprosto chápu, toto Pavlové rozhodnutí a pokud bych měl mluvit sám za sebe, tak každopádně, kdybych to měl tak postavené jak Pavel, tak bych asi taky hodně uvažoval o tom, jestli bych na ten šampionát jel, kde bych byl, měl být půl roku bez dětí, bez rodiny a bez toho, jak je třeba Pavel. Takže tady toto úplně naprosto chápu, protože vím, co to je, když člověk nevidí měsíc nebo měsíc za půl, teď to mluvím sám za sebe, děti a mluví s nima jenom tak, jak máme teďka my videohovor, tak vím, co to je prostě za problém, že ty děti prostě vidí jenom růst přes internet a není s nima v kontaktu, takže tady toto rozhodnutí absolutně chápu a myslím, že to musí pochopit všichni, kdo má rodinu a nebo žije tak, že prostě mimo děti. Jinak v Německu se stále hraje, v době natáčení rozhovoru máš po dopoledním tréninku, takže čeká poslední zápas sezóny, ale to vlastně díky tomu, že vy máte ten poslední termín v tom kalendářním roce ještě volný, nebo vás čekají ještě další zápasy, že? Jak to přijímáš, nebo jak to přijali bez tvoje okolí tvůj tým, to je ten dost šílený zápasový vytížený přes svátky, které je dáno tím, že německé soutěže se chtějí odehrát v termínech a díky té stopce, co přišla v průběhu sezóny, by to jinak nestihlo. Tak pro mě já se s takovou formou vlastně, co se přes Vánoce se potýkám poprvé, protože my jsme vlastně vždycky končívali nějak 18. prosince a pak jsem měl volno vlastně, než byl reprezentační sraz, takže já se vlastně s tím potýkám poprvé a abych pravdu řekl, tak vůbec mi nepřipadne, že jsou nějaké Vánoce nebo něco, protože my jsme ještě 23. hráli v Hamburgu, já jsem přijel někdy ve 2 nebo ve 3 ráno na štědrý den v noci vlastně, vyspal jsme se a ráno vlastně fungovalo tak, jak fungujeme na Vánoce. Tak jsem si vlastně byl s rodinou a užíval jsem si vlastně té vánoční pohody. Zas hned po Vánoci jsme byli na druhý den zase trénink, video a už jsme měli zase rozbor na zápas, který vlastně nás čeká vlastně zítra, hrajeme proti Bietigheimu. A jenom díky tomu, že máme fakt ten volný los, jinak bychom ještě hráli, myslím, 30. prosince, takže bych vůbec neměl žádné volno, tak vlastně já se s tím potýkám poprvé a abych pravdu řekl, pro mě to přijde jako normální běžný den a ne, že by se měli slavit nějaké Vánoce nebo jsou nějaké svátky. A jak jsem pochopil, byť tak hodní, že ti aspoň 24. dali volno. 24. si měl volno. Přesně tak. Aspoň tak. Skvělý, tak to je skvělý, tak to Vánoce byly, ne? Staňo, ty jsi měl trošičku aspoň času teďka pro rodinu, ale tobě díky tomu, že už nemáš herní systém, tak v době vysílání toho rozhovoru a zároveň vlastně z pohledu toho konání rozhovoru zítra, začíná vlastně měsíc, kdy budeš přímo vázený na reprezentaci a žádný čas volný nebude. Jak ty vnímáš tohle ten náročný koronavirový čas s tím ohledem na to, že to mění vlastně ty tradiční
tradiční vytížení a často ty hráči žijí v těch mini bublinách a kluby. Jak tobě chyběla rodina, jak jsi ty užil ty dny, co uplynuli s rodinou? No, užil jsem si je maximálně, protože vlastně od července jsem se nedostal domů do Česka, takže jsem se těšil moc na rodiče, na všechny tady, na kamarády, takže aspoň ten týden jsem byl tady doma. No a vlastně teď začínáme reprezentační cyklus a ještě nás teda pustí na Silvestra domů, ale od prvního už jdeme v kusu až po mistrovství. Takže zase zpátky do té reprezentační bubliny a pořád spolu. No. No, třeba ten tvůj pohled může být možná jiný, nebo je stejný jako Kubův na vlastně rozhodnutí Pavla Horáka ohledně upřednostnění? Ne, naprosto respektuju a chápu. Pavel toho odvedl pro reprezentaci až, takže má na to právo a určitě, když neviděl svoji rodinu tak dlouho, tak asi nebylo o čem. A naprosto to chápu, to rozhodnutí. A podaří se nám najít dirigenta obrany, který by... Takhle, my už ho máme, ale nechceme prozradit vůči. Mohl by nás poslouchat nějaký fanoušek nebo trenér z Egypta nebo takhle, ale my už ho máme. Ne, my jsme vypozorovali a moc nás to těší, že to ten cyklus rozhovorů vlastně i novinářské komunitě v České republice dává cenné informace a oni si pak vytahují některé citace do článků, takže je dobře, že jsi se zatím nechal pro sebe a já se budu moc těšit. A napovím vám, říkám mu Mladej Dáňa. Mladej Dáňa. Mladý Dáňa, dobrá, těšíme. To ví jenom ti zainteresovaní v tom, kdo to je, ale já myslím, že už jsme ho našli. Dobrá, já se moc těším. Každopádně, před tím mistrovstvím přijde kvalifikace, soupeř, řekněme, z kategorie, kterého bychom měli přejet, ale ty jsi mluvil o tom, rok se neviděli dohromady a tohle soupeře my v té kvalifikaci prostě musíme zdolat, přejet, abychom měli reálnou šanci postoupit na další šampionát. A přitom ta kvalifikace může být ve vnímání jako vás hráčů nebo vůbec házenkářské komunity jako teďka něco nepodstatného. Jak to bude důležité teďka se už naštelovat na to, že je potřeba podat na počátku toho srazu vlastně, nebo té dlouhé cesty do Egypta, ještě kvalitní výkon v kvalifikaci? No, myslím, že nás nečeká úplně lehké utkání. Jako jak může to vypadat, že Pafírově jsme asi jasný favorit, ale v podstatě kluci z Faerských ostrovů hrají pořád spolu, takže to mají extrémní výhodu vůči nám, kteří jsme se vlastně rok neviděli. No a budeme se muset přiladit vlastně, že hnedka od začátku to bude důležité, protože minulý rok jsme vlastně měli nějaké přátelské utkání na to odzkoušet si, co nám nejde, co nám jde a takhle, ale teď vlastně do toho skočíme vlastně bez nějakého přátelského utkání a rovnou na ostro a dva kvalifikační utkání. No. Myslím si, že budou muset trenéři vás štelovat v hlavě na to, že už ta důležitost je na těch zápasy s Faerama, nebo to myslíš, že každý, kdo tam přijde na ten sraz, tak ví, o co jde. Že prostě teďka je potřeba navázat po konci těch koronavirových šílených časů na to být zase na těch akcích velkých a se nechybět na dalším šampionátu. Myslíš, že bude potřeba trenérů soustředit se na to, nebo že vy si to uvědomujete? Já doufám, že si to uvědomíme, ale i trenéři nás už podle mě od prvního dne budou k tomu vést, že to musíme vzít vážně a že potřebujeme tyhle dva zápasy zvládnout a taky by bylo dobré zvládnout, aby jsme byli psychicky dobře rozpoloženi před mistrovstvím. Kubo, jak myslíš, že se ty vlastně si připojíš k tomu celku potom s prvním srazu? Takže ten čas té aklimatizace a se naladění se na náhradní celek bude ještě kratší. Jak ty vidíš vyhlídky směrem k kvalifikaci a jak ty vnímáš jejich důležitost? Mluv klidně upřímně, jestli to by to nepřipadá důležité, tak to klidně řekni. A jestli to připadá důležité, tak řekni, proč to je důležité. Pohodě. Ne, tak to vůbec tak není. Jak říkal standard, protože opravdu my jsme nebyli rok pospolu a prostě každý kemp, co máme třeba po nějakých 3-4 měsíce nebo po půl roku, fakt na nás jako hodně znát, protože ten manča vidí, že by se dalo říct pohromadě dlouho, tak fakt to jde poznat ten čas, když spolu nejsme, protože každý má nějaké jiné úkoly, úlohy a tak dále v klubu, každý to hraje nějak jinak a prostě zase se vrátit hlavama zpátky do toho,
co po nás jsou trenéři vlastně a jaký máme styl házené my vlastně v repre, tak musí se člověk do toho zase dostat zpátky. Co se týká, já si myslím, pro mě osobně a myslím si, že pro všechny je velmi dobré, že budeme hrát vlastně, by se dalo říct, dva důležité zápasy kvalifikační proti těm Faerským ostrovům, protože člověk, když začínal před několikátí prostě, a i minulý rok, jak byl ten šampionát, nebo tak, vždycky jsme se hrávali nějaké přáteláky, buď s Maďarskem, se Slovenskem, nebo takhle. A prostě by se dalo říct, že pořád jsme něco zkoušeli, nebo prostě pořád jsme hledali to, co by bylo optimální. Prostě teďka si každý musí v hlavě nastavit to, že prostě to už není žádná prdel, by se dalo říct pro minutí. Ale prostě už jde na ostro. A každá ztráta, zaváhání nás potom může mrzet třeba další rok, že můžeme zrovna tím zápasem, který by se nám nemusel povést, chybět na dalším šampionátu. Takže já si myslím, že to je dobré, že to skočíme hned na ostro, i když to bude velmi složité, ale každopádně nám to pomůže a i po psychické stránce, co se dá říct potom na další běh vlastně v tom Egyptě. Kluci, poslední věc. Chtěl bych od vás každého slyšet nejhezčí okamžik, který jste zažil teďka během vánočních svátků, jaký se vám podařilo zažít teďka, byť u Kuby to bylo teda jednodenní volníčko, jak jsme slyšeli. A taky zároveň, jestli byste měli něco na srdci, co byste popřáli fanouškům české házené, protože vlastně jste posledními respondenty tohle cyklu dotazů v letošním kalendářním roce a my se zase opět uvidíme až v roce 2021. Opět se budeme věnovat mužské reprezentaci a věříme, že i se zástupci trenérského vedení. Každopádně, Kubo, tvůj nejhezčí zážitek z Vánoc a zároveň tvoje přání házikářské komunitě do roku 2021. Tak můj nejhezčí vánoční asi zážitek byl takový, když jsem viděl vlastně děti, jak si rozbalují dárky a prostě tu radost v těch očích a prostě úplně to nadšení z těch dárků, jak prostě křičí, rozbalují ty dárky, tak prostě to jsem si vychutnával jako každý rok, by se dalo říct. Takže toto pro mě byl asi taky nejhezčí zážitek, že jsem se vlastně zase sešel všichni, že jsme byli všichni doma pohromadě, takže to bylo pro mě takové hodně pěkné. A co bych chtěl popřát, prostě asi v dnešní době bude to nejlepší, asi popřát všem to zdraví, aby to všichni přežili ve zdraví a i ten další rok, aby se to trošku uklidnilo, ta krize a ten zmatek vlastně ve všem, co se dá, jak ve sportě, tak i v osobních životech, tak asi bych popřál všem pevné nervy a hlavně to zdraví. Díky do dalšího roku. Díky moc, Kubo, co Staňa? No, tak vánoční zážitek nebo moment, asi to, že jsme byli všichni konečně pohromadě, vlastně i se sestrou jsem se neviděl skoro půl roku, takže že jsme vlastně po půl roce se sešli u té štědrovečerní večeře, takže to byl asi ten moment a ještě musím zmínit sestřin dárek, protože ona by mi to vyčetla, takže asi nejlepší vánoční dárek, který jsem mohl dostat. A co to bylo, prosím tě, ještě nám řekni. No a můžu ukázat. No, chlubí se mi tím 3 dny. Ona se určitě na to bude dívat, takže ona bude hrozně ráda. Nechala mi vyrobit skleničky, které si berou do Egypta. Aha. Dej mi si to nevidět. Je tam vidět prohra, remíza, výhra. Aj, výhra je nahoře? Výhra je nahoře, že? Výhra je, a podle toho se nalívá, kolik že jsme vyhráli nebo prohráli. Takže asi tenhle dárek. No a určitě bych chtěl popřát taky všem zdraví, ať to zvládneme tohle období a do nového roku hlavně štěstí, zdraví a mnoho sportovních zážitků. No kluci, ty sportovní zážitky, ty budou hodně na vás, protože vlastně leden odstartuje právě vaším snažením v kvalifikaci a pak následně na mistrovství světa. Já vám přeju pevné zdraví, jak co se týká té nákazy, tak pochopitelně na palubovce. Kubovi, ať mu vyjde poslední zápas letošního kalendářního roku a ať přijde dobře naladěn. Děkuju vám moc, že jste si našli v tohleten náročný čas chvíličku času taky pro fanoušky české házené. Držte se a mějte pěkný zbytek roku 2020. A v tom roce 2021, ať vám to pálí. Díky moc, hosty dnešního Kuba Hrstka, zdraví z Desau a z Žeravic Staňa Kašpárek. Díky moc, kluci. Tak jo, mějte se. Čau.
Staňo, prosím tě, když byste pořád jenom vyhrávali, tak si asi podle mě můžeš dát klidně těch klinček víc. Já jsem koukal, že výhra tam má strašně málo, jo? A že tam tak je vlastně nejvíce zapílý žal, že? Takže já si myslím, že doufám, že bude co nejvíce poloprázdně nalitých skleníček v tom roce 2021, samé výhry. No a ještě, když se mu bude dařit, tak tady mám ještě na góli druhou. Jo, takhle. A ještě na góli. Jo, takhle, ještě na góli. No tak to je ještě dobré. Na góli. Dobré. Zdravíme sestru, měj se hezky. Ahoj. Tak děkujeme vám za pozornost v roce 2020 a jak říkali kluci, hlavně to zdraví, pevné nervy a překonejme tu krizi společně. Čau.